demo. Tak. Když se mi narodila, teda manželce, dcera, tak, no ne, tak víte, jak to je, že jo. Teda nevíte, já taky úplně ne, ale to je jedno. Jsem asi po týdnu vystřízlivil a řekl jsem si, že napíšu píseň pro děti. Opět to dopadlo jako s těma fazolema. Tento plán nevyšel. Sice jsem zvolil pohádkové téma, je to o vodníkách, já nevím, jak se řekne polský vodník. Untrvasema. Brekeke, čoch tam, sakra, česílko. No vodník, no tak to je ono. Děkujem. Ale pak v tom textu se to nějak už jako zmršilo, ten příběh je dost takový jako... Jakože, jako na hovno. A ještě navíc se tam dostalo takový slovo, který si myslím, že do dětských uší nepatří. Vy ho určitě zaregistrujete, protože mám takovou jemnou povědomost, že v polštině se to řekne úplně stejně jako česky, ta jako věc. A jde o to, že já jsem si tam vymýšlel různé kytarové doprovody, než jsem přišel na to, že to na kytaru nebudu hrát. Takže já jim tady pověsím a Honza vám to zahraje a on to jenom zaspívám, tak je píseň Vodníci. Tam za vodou v rákosí dva vodníci klábosí, hambatí jsou a bosí, hádají se o cosi. Hádají se o katě, a to dosti o katě, když ty na mě, tak já na tě, no hádají se prokletě. Zrovna cestou na ušní, neslyšel je, proč kušní, jen viděl, jak jsou neslušní. Nudismus je ta putu, tak jim chtěl dát pokutu, a že měl botu o putu, kopnout je chtěl do kokotu, pardon. Sedí dál, ale nikdo se už nehádá, netáhne jim na záda, mají katě neráda. Dostali takový nápad. Děkujeme.